jsou hody? Naše! Stejně jako ve spoustu dalších obcích a městech jižní Moravy, také i v Lhovci oslavili místní obyvatele svátek krojovaných hody, které se v Lhovci nazývají Bartolomějské. Bartolomějské, protože zdejší filiální kostel je zasvěcený svatému Bartoloměji, to je 24. srpna, má tento světec svátek, tak to proto. Jsou to hlavní srpnové hody a zajímavé u nás je ještě to, že my máme dvoje hody v roce, ty první jsou májové, protože kostel byl původně zasvěcený svatému Janu Nepomuckému jako patronu zdejších rybářů a začátkem minulého století se přesvětil na svatého Bartoloměje, takže proto. Vždycky je to taková ta neděle bližší tomuto datu 24. srpna. Hody u nás organizuje Chasa. Je to celé v jejich režii, jak ta příprava místa pro to hodové dění, tak příprava máje, tak i ty vlastní kroje. Samozřejmě by se to neobešlo bez pomoci rodičů, mamínek, babiček, které pomáhají ty kroje chystat a tatínku Starku, kteří pomáhají nejvíce teda radou, protože také kdysi starkovali, také kdysi v tom kroji chodili. A já jsem ráda, že se ta tradice takto udržuje, jak říkám, neříkám úplně živelně, ale tak spontánně a že je to hlavně v té mládeži, v nich samotných. Já jim za to děkuju samozřejmě. To, že má Lhovecká chasa opravdu dobrou základnu, jsme se mohli přesvědčit v tradičním průvodu. Odkud jsi? Z Lhovce. A vy jste všichni z Lhovce? Ano. Nedělní hodování začíná setkáním u Stárkového domu, malým pohoštěním domácími koláčky a nechybí také domácí víno. Letos se koštoval Riesling Rýnský ročníku 2016 pozdní sběr od Vlašicových. Do příprav se zapojuje opravdu celá rodina. Tradiční průvod putuje obcí se zastávkou u domu paní starostky. Dá se říci, že Maja je hlavním talismanem každých hodů. Proto i celá zábava se pod ní odehrává. Kdy se staví Maja? Maja se staví v sobotu večer před hodama. Jak máte letos vysokou Máju? 35 metrů má letos. Je to teda celkem velká mája a stavěla se docela špatně, protože většinou bývá kolem 30 metrů. Slyšela jsem, že ji stavíte ručně. Jak se to celé provádí? Co to obnáší? Musíme dovést takzvané šváble. To jsou dřevěné tyče, které jsou takto spojené takovým lankem a tím to tak spíráme a vlastně pákou to stavíme. Poznáváte úvodní tanec, kterým hlavní hodování začíná? Správně, jedná se o tradiční mužský lidový tanec Verboňk. Dokonce od roku 2005 je zapsán organizací UNESCO na seznam mistrovských děl ústního a nehmotného dědictví lidstva. Nádherné ručně vyšívané kroje jsou kulturním zážitkem každé veselice. Čím se vyznačuje místní pánský kroj? Tak typický moravský lohovecký kroj, začneme od spodu, jsou to čižmy, srdéčka, štrapce fialové, červenice, molová košela a zelený lajbl. Ještě mu tady chlapcovi chybí guláč takzvaný, to je naša pokrývka hlavy, s kosírkem z péra od volavky. Samozřejmě si to sami vyšíváte, že ano? No, dneska už si to vozíme z Bojenovic a podobně, ale některé mamky ještě umějí něco zašit. Třeba z naša, tam za mě ušilo všecko. Čím se vyznačuje místní dámský kroj? Pokud chcete rozlišit na podluží kroj charvátský a ortodoxní podluží, jak my to tady říkáme, tak určitě na hlavě je u nás kokeš a na podluží rožky, ty jsou trošku věc takto do strán. A jináč je to hodně podobné, sukně, rukávce, mašle a opět čižmy, varhánkové. Jižní Morava je jedno z mála míst, kde se dodržují tradice. Proto přejeme všem krojovaným, aby měli stále své pokračovatele.